Vážení přátelé, toto je speciální videopozvánka na firmní akci Argosu. Předvánoční akce na zámečku v Petrovicích u Karviné z výšky 25 metrů. 25 metrů. Z výšky 25 metrů vás zveme na tuto unikátní akci, která se bude konat, Dane? 23.10. v 15:30 zde před prodejnou Argos. Bude to teda trochu níže než takhle vysoko, jak právě vidíte, a přijede dokonce i party bus, se kterým budeme 1,25 hodiny jezdit. Já si myslím, že to bude stát za to. Já si myslím, že to každopádně to bude stát za to. Kaž to. Každopádně to bude stát za to, protože budeme tančit, budeme zpívat, budeme hrát bowling a budeme se spát hodně dobrým jídlem. A proto jsme se tady sešli ve vzduchu, abychom vám řekli, jak vás máme moc rádi a jsme rádi za 4letou podporu, kterou jste nám dali. A doufáme, že se dostaneme mezi vás zpátky dolů a užijeme si tuto akci společně už příští týden. Náš 5členný tým se na vás těší. Máme pro vás připraveno spoustu zábavy, soutěží, ale i trochu alkoholu. Jo. Ať to trošku ulehčíme. Takže přátelé, my se loučíme a jedeme dolů. Možná teda jedeme dolů. Ahoj.